Dobrý večer, zprávy z Královéhradeckého i Pardubického kraje jsou tady. Vítejte u Minut regionu. Nová fakta o vraždě 9letého Jakuba. Na východu českých silnicích se včera umíralo. Zvonohra by měla být chloubou Hradce Králové. Velkou aféru teď řeší krajské státní zastupitelství v Hradci Králové. Do médií se totiž dostaly doslovné přepisy z výpovědí Antonína Nováka, který měl znásilnit a zavraždit 9letého Jakuba z Havlíčkova Brodu. Únik informací přinesl šokující fakta. Začal si hrát na počítači hry a také se mu pustil pohádku Mrazík. Chtěl jsem ho osahávat a mít anální styk. Takhle mluvil Antonín Novák na policii, jenže část spisu se dostala na veřejnost a státní zastupitelé neví odkud. Je to nemorálně a neetické. A podle všeho budou padat hlavy. Otázkou však zůstává, jestli spis unikl ze státního zastupitelství, z policie nebo od lidí, kteří mají k těmto informacím ze zákona přístup. To by mohli být například obhájci nebo příbuzní Jakuba. Ze strany státního zastupitelství byl dán pokyn policii, aby provedl šetření za účelem zjištění, jakým způsobem vlastně tyto informace se dostaly do sdělovacích prostředků. Šokující fakta vyvolala diskuzi na téma etika. To si myslím, že není dobrý, protože na někoho to působí špatně. By měli vědět asi, co se děje. Přesná informace o těchto věcech je asi dobrá pro lepší informovanost veřejnosti, která potom si může lépe všímat podobných chování. Pedofil Antonín Novák stále čeká na svůj trest ve vazbě. Policie teď prověřuje, kolik chlapců na Havlíčkobrodsku obtěžoval. V každém případě mu hrozí výjimečný doživotní trest. Jan Dušek, RTA, Hradec Králové. Úterý 22. července se zapíše černým písmem do dopravních statistik na východě Čech a na Vysočině. Při dopravních nehodách zemřelo 5 lidí. I když policisté příčiny vyšetřují, je zřejmé, že mají stejného jmenovatele. Vysoká rychlost a riskantní předjíždění. Přehledná silnice s Chrudimi do Vysokého Mýta. 2 kamiony v příkopu, na kusy roztrhaná dodávka. Bilance je tragická. 2 mrtví. Nemohli přežít, protože ty zranění, které utrpěli, absolutně během pár vteřin zavinili to, že zemřeli. Frekventovaná silnice na Chrudimsku je častým terčem kritiků a nutno říct oprávněně. Sami jsme se přesvědčili, že v některých místech jsou až 10-centimetrové koleje vyjeté v asfaltu. I v horkých letních dnech se tady drží voda. Nevím, jak nehodě došlo, nehoda je v šetření. Další lidé umírali i na dálnici D1. Srazili se 3 nákladní a 5 osobních automobilů. D1 u Hořic na Vysočině. Zemřeli 2 řidiči nákladních vozů a 1 muž v osobním automobilu. Dálnice D1 je směrem na pravou úplně neprůjezdná. Díváte se na kamion, který doslova visel ze srázu. Hrozilo, že se každou chvíli zřítí. Provádíme její likvidaci z důvodu zabezpečení úniku nebezpečných látek. Hasičům se nakonec podařilo dálnici zprovoznit až v brzkých ranních hodinách. Jan Dušek a Dušan Majer, RTA. Obyvatelé Dolního Příjmu se dočkají nejen nové silnice, ale i kanalizace. Výměna starých rozvodů byla podle starosty kvůli havarijnímu stavu nutná. Oprava si vyžádá 13 milionů korun, přičemž 8 milionů uhradí Královéhradecký kraj. Řidiči musí počítat s dopravními komplikacemi až do konce listopadu. Hokejová horečka je v Pardubicích opět v plném proudu. Pokladny jsou v obležení fanoušků, kteří skupují permanentky. A to i přesto, že hokejový klub skončil loni jen v bojích o záchranu. Podle prvních odhadů se dokonce zdá, že klub prodá více permanentek než loni. V nejdražší kategorii A už neseženete 2 místa vedle sebe. Východočeští rybáři počítají škody způsobené chráněnými kormorány velkými. Nejhůře jsou na tom menší rybníky s chovem násad do 0,5 kg váhy. Týká se to především nádrží na Chlumecku, Bydžovsku, v okolí Opočna, Petrovic nad Orlicí a Utýniště nad Orlicí. Královéhradecký kraj už rybářům vyplatil odškodné 340 tisíc korun. Hradec Králové se bude možná už brzy pyšnit unikátní koncertní zvonohrou. Netradiční hudební nástroj je v tuto chvíli pouze v Praze na Loretě, kde zní 27 zvonů. Město pod Bílou věží chce přitom zvonohru téměř dvojnásobné velikosti. Měla by tedy patřit k největším na světě. Gočárova památkově chráněná stavba Sbor kněze Ambruže. To je místo, odkud se má linout zvuk 50 zvonů. Ta zvonohra by hrála z věže tím směrem do toho komplexu, tak by zároveň nerušila obytnou část. Jedinečný hudební nástroj představil veřejnosti významný nizozemský zvonohráč neboli karionér Boudewijn Zwart.
Počet 50 zvonů je určitě unikátní. Má 4 celé oktávy, váží 3000 kg a cena 80 000 eur. Na zvonohru umí hrát jen pár desítek lidí na světě. Koncert na nádvoří Regiocentra přilákal tisíce lidí. Bylo to překrásný. Potěšili jsme se a moc si přejeme, aby to tady bylo. V Hradci Králové by to mělo být. Záměr už podpořilo město i kraj. Památkáři dali souhlas, podmínili to pouze teda souhlasem statiků, takže i statický posudek máme. Realizace záleží na tom, jak se seženou peníze. Církev věří, že zvonohrou se bude město moci pochlubit do 5 let. Pavla Kindernajová, RTA, Hradec Králové. Více už se do dnešních zpráv nevešlo. Přeji vám krásný večer a někdy opět na viděnou.